Počkej, mezi tím si dáme kořeničku, protože... Ne, on nemusí. Martě, zapijeme to potom a přijdu. Než ti končí to. Nějakých 10 minut, co je? Já jsem to ušákou. Ty máš tady ječu, si? To je tvoje. Já kouče tady? Zaplatíš mi půlku, pičo? Já si dám půlku sím, potom až to vyhraje. Dobrý to je, dobrý to je. To už je divný, že dal dvě na jíc, to už je mi divný. Dvě minuty. Ono hlavně nejhorší je to, že on se přetrhne o vítězství, to já vím, ty vole. Nejdu. To víš, ne? Tak tohle je velká frasiče. Měli prdnout plíce, vole. A měl ten, smažák, vole. Neměl říze. A to je jako dosteček, jo. Dobrý, dobrý. No. Ale to je důležitý, tohle. Jak se to vyplovíte? Ne. Ty vole, že to dobrý dej, ty vole. Bude muset jít znova. Máš to i ty na hodinkách. 2,5 minuty. Máš to na hodinkách. Já vám říkám, že 8 minut. 4 piva jdou do 5 minut. Já jsem to viděl u kluka. Ale posral se, pochcel a poblil potom. Do těch 5 minut. Jestli jí to pospolil. 10 malých piv do 5 minut. Oni tady fotil hodně a pobytí. Ne, to maso k tomu týmu cudu. Pozor, Bob Kabel myslel tamhle ty. Stop. To jsou ty zlobkou, ty jsi to vole. Stop. 10 a 100. Já mám tady. Tady? Přesně, to byl švindl za první pivo, to jsem nechtěl. To jsem od začátku nechtěl. Pěříka, Kamil Butlers, ty vole. Co si dáš Butlersovi, tak měl Martě, že jo? To první pivo bylo švindl. Švindl, prosím. Ano, ty jsi nepočítal. Ale, a co jak, jsi začal, to, ještě, jak to začnou stupy? Já teď se potřeba mít 4 poražený. Ne. No já jsem to říkal, protože mě jde o tebou. Když tam budeš rozdílený, vole, to nedá. Se, kdyby to bylo zesvý, tak už je. Už má dvě, tak Martine, hele, na tebe, já si Zdeno, kolik je? Čas, Zdeno. Čas. Tak věřím tomu, že ty to dokážeš. Čas. 4 minuty, teď. Uzbývají. Začínáš mě trošku srát. Jo, výkaz byl jako v pohodě, vole, tak už mě začínáš srát. Už to možná ufašku levnější, ne? To Soudek z Kozně. Je takový nenapitej, víš? Tak 2,5. Ty jsi jenom napitej, ty vole. Oni se seděli o liter za mnou. Ty dobytku, ty jsi dal 3... O maso k batne svojímu sudu. A všechno vyhrál to ušák, jako je dobrý. Jo, jo. Jako tady to máme různý úhled. Ale za to pivo to máme 6. pivo, že on to je těžký. Já to viděl. Přesně, vole, teď usrkává, vole, mládu, vole. Já ho viděl vypít na X3 rumu. Ale podle mě mu nebude rušit. Já jsem to říkal, Riku. Já to říkal hned, vole. Co? Děláš si z žaludku no jo, ale dá to. Dá to. My když už jsme se o tohle sázeli, tak jsme řekli, že do půl hodiny se nebyl předělat sázky. To už nebylo sázky. A do půl hodiny se nesmí poblit, jo? To už nebylo sázky. Ne, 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 to už nebylo sázky. A je tam sedíš, ještě. No, pěkně špouchej, tě. Ale jestli to ty děláš. Tak tady máme... Minule, když jsme hráli, tak... Minule, když jsme hráli, jako mu dáme na ex, takže tady máš kofu, zběhal po těch špricích. Nebo bude umělý dejkání. A zvám, mně se za měsíc narodí syn a běhal tady tak na hodě. Řekni si Vaňkovi, ať tě něco svaří na ten foťák. S tím se nesáze, je to dobité. Ten má pěkný ovarovou tlavu. Ty vole, ten je ovarovej. To je na sebe, ještě pěkáčku. To je tím ty vole, že je dřevěná nabíčka. Starší nebo 10 let. Moro. Moro. A už to půjde do grilu. Žudo. Utečeš mu s tím. A proč o tom mluvíte do 500? Ale já se to pobuješ. Já ti pěťo už musím utečit. Já chci, abys prodal.
Dám ti pětě, když můžu. Tomáši, mě stačí... Já ti říkám, stojí na něj fronta. Kdo mu rozbije tlamu? Stoupni si. A klidně přesvědní. Já to udělám vedarmo. Kdo dá to šáne, vole, může... Ještě má 3,5 minuty. Teď. Jo, na 7 minus, jo. To by to dalo, to by se hezlo. Já jsem si říkal, že Butler si pije 4 piva za hodinu. No a to je... 8 za den. Ty k tomu si dáš 4 zelení, čiže jo. Což je dost. Tak říkám, za 10 minut to může jenom prase. Tak to suho. Jediný, co se ti povedlo, tak to suho. Tady se budeme blbět celý den už. Budeme blbět, Pro něj to je šok, ti říkám. Kolik máš? Vypij ty kapího, čo vole. Já se to usadím o ten sud, že ty dvě pivo nekam vypiju. Proveš druhý. Jsem nějaký vypiják jako ty. Hlavně ne až bude pít, abyste někdo dělal EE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 
No by bylo, jemu to nic neudělalo. Já jsem mu radovat, skákat tady. Podejte na fasádě, teď někdo. To musí najít. Už pliješ. Já půlanka. Máš tě 2,5 minuty? Měl jsem sedět se všem. Ty vole. 4 roky mít sopí zadarmo. Já jsem se sedět od ty v koukám. Kysula na extra. Ne! No ale nepoložil, to je jedno. To nevadí. Tak ale je to humus, že jo? Je to hnůj, pánu. Pojď to dáš. Koukat se na takovýhle hnus. Dobře. Uj, tak se. Pojď jít vládnou. Lacino. Pobříše. To je 8 minut. Já jsem ti chodně, Martina. 8 minut, 7 vteřin. Tam to letělo. To bude pěná. Politránek. Co je? To byla minišála. To byla minišála. Tohle to byla pěná? Ne, to byla slina. Má si to v sobě, ale už to můžu. A jste se nesadili, nebo to, nesadě, nebo to že se nesmí poblej potom? Tak to se nesmí, ne? Takhle musíš hrát na majťáka, vole, jedině. Takže se hraje na majťáka, že se nesmí poblej. Udržuje tam, jo. Jsi od flus teď, ale viděl jsi to? Ne. No, tak si odflus 2-3 litry, no. Já jsem zpátně nevěděl. 3-4 litry, tam bylo jenom jasně to daný všichni. To jsem se nevěděl, že bude to. Že bude blejt, ale tak... Že to točili škol. To byla pěna, já to viděl. Tam bylo 3 sánu, na smrt svojich dětí. No tak to je docela jako fajn, že to zastaví. Co máš umyvadle, jo? Toho se všichni jako docela bolejí, jo. Na svoje děti se skončili umyvadle. Ty všechny, co skončili v těch kapesničkách. Já ti nejvíc vadil. Já taky. Já jsem mikrkem. To mě řekni. A ty, že ho dokážeš teda? Jaký vyhrál, se poblil? Ne. Vypliv to. Vypliv něco. I tohle doufám, že až budu na 4 volen, nebudu mít... Bylo v zásadě něco o plivání. A bylo by bylo 4 piva. Já bych to nechal být. Je to jasný. Tak tady vyhecoval, ať si tady pobijou ještě třeba ty. To vládáme. Já jsem ti fandil, vyšlo to. Já už to zaplatím, ale neplásnu si s tebou. Nebuď. Neplásnu si s tebou. Já ti to zaplatím. Prohrál jsem. Jestli tak je, tak jsem prohrál. Tak ty vole. Ty budeš... A ty jsi spod... Ale tak to je finále, ty vole. Tak schválně, jestli to dáš ty, jsi pod flus. Dobře. Tak když to dáš ty, tak když jsi minut, tak mu to nemusí dávat. Já mu to zaplatím. Ale fakt, že fakt jste se nebavili o tom, jestli se může odplivnout nebo zeblit, tak a my já. To by šlo o to, jestli do 8 do 10 minut. Já se nebavím, jenomže, teď jako víš co. Já to zaplatím. Ale zpětně by se o tom dalo hovořit. Ne, no, tak jasně. Máš to zpět.